Ahoj, já jsem Krtek a je tady rubrika Donátorské okénko. Pojďme se podívat, co nám přinesla listonoška. Papír? Není tam nějaký dopis třeba nebo něco takového? Asi ne. Plexisklo. To je ještě s ochrannou foliou dokonce. Aha. Můžu si vyrobit tablet z expanze. V těch sci-fi seriálech je všechno z plexiskla vždycky. A je to prosvícený neonovýma světlama. Svítí to? Takže to je budoucnost toto. Všechno je tam vyrobený z plexiskla a i záchodový mísí třeba. Takže jsou úplně sci-fi teďka. Toto vypadá zajímavě. Tyjo. Klešťák. Analogový. Hustý. To má i zámek ručičky dokonce. Ampéry střídavý, napětí střídavý a odpor. Takže takový trošku multimetr. Dobrý, ten vypadá, že je nepoužitý. Nijak nesmrdí, takže kvalitní plasty. Dá se to nějak vyzkoušet? Nedá. Potom to vyzkouším někde. Další věc. Co to je? Hantec Robotics Corporation. Jeden kanál, druhý kanál. Jeden kilohertz. To je generátor. To asi bude osciloskop, tyjo. Osciloskop počítače. Hustý. Dvojkanálový, ten by se mi aj hodil. S tím bych mohl zkoušet stereo kazeťáky a viděl bych oba dva kanály najednou. Funguje to? Ale k tomu asi... K tomu je asi potřeba software, že jo? Takže taková stup krabica. Stup krabici. Vodiče a vodičky. Pytlíky s diorama. Tesla Rožnov. Závod Vrchlabí. Do Rožnova jsem jezdil do obchodu se součástkama za mladé. Bartová. Super. Super. To je k tomu plexisku, jako. To je jasný. Zásoby do konce života, jo. Tesla. Tesla. Tyhle jsou takový krátký. Zajímavý. Děkujeme Elonovi Muskovi za letky. '88. Tak ty jsou historický. Tohle je takový... To někde spadlo z linky, nebo co? Že to je i s tímhle.
zajímavý. Dá se s tím pořezat? Nedá. Ani se s tím nepodřežu. To je hrozný. To jsou letky všechny. Mám hmotné rezervy, takovýhle teďka. Na do smrti mi to vystačí. Můžu vyrábět vánoční hvězdy. Super. Já si nedělám žádný zásoby, ale když si koupím součástky, tak si koupím většinou jenom to, co potřebuju. Takže rozhodně to nikde nebudu přihazovat na hromadu, jak strýček z krblíka. Nebudu si mnout ruce, že mám větší hromadu. Toto je co? Flajzar. To bude nějaká stavebnice. Určitě. Vypadá to tak. Hlasitost plus minus. Stup 1, 2, 3, 4. Zapnuto, vypnuto. Nějaký čidlo pro dálkové ovládání. Tyjo, to je zasilovač s dálkovým ovládáním. Hustý. To bude čip pro to dálkové ovládání jedno a druhý bude ten zesilovač. Ne? Ale je to takový... Některé součástky jsou s tam vybrakovaný už. Tady chybí tlačítko, tady chybí stabilák. To je nějaký zašlapaný projekt asi, nebo co. Chtěl by to komentář od pana donátora. Co to znamená jako drát měděný. Další drát měděný. Pěkný trafo, tyjo, celý zdroj. To je z nějakého komponentu. Ne, Epson, to bude z nějaké tiskárny, nebo něčeho takového. Dobrý. Tyhle trafa jsou v kazeťácích, jo. Takže se to může hodit. Kilometr dlouhá pojistka. Super. Tady jsou takovýhle trafa nějaký. 220, 9 voltů, 9 voltů. Dobrý. To je to samé. Jedenkrát 9 voltů. Super. No. No ty moje věci, to je 24 voltů. Můžu si všechny věci na baterky předělat na síť. 9 voltů. Co to je? Jsou nějaké nastříhané gumy. To je normálně guma jak z duše. Stříhaná na čtverečky. Dobrý. To asi pán na něco používal. Možná jako podložení těch traf nebo něco takového. Co tu máme dál? Čipí. Teda, no. Čipí nebo integráče? Integráče. MBA 810. Ty krásu. To bych ani možná využil. Nedávno jsem si koupil, myslím, dva někde na AMEčku, jak tam měli. Jsem si koupil. No. Zbytečně jsem si kupoval. Při opravách kondorů nezbytná věc. Jsou tam tady tyhle, nebo ty s těma dírama?
asi se dá předělat asi. To jsou ty s těma ochranama všema, nebo bez nich? Tady jenom SK. Užitečná věc, díky. Další krabička. Další letky. Hranatý. Dobrý. Zelený hranatý. Takovou jsem v životě neměl v ruce. Pěkná zelená. Všechny barvy samozřejmě musí být. To je kolik... Kolik sedmý segmentovek. A tohle zrovna si moc nevyužiju, já ty číslicové věci moc ne to. Že bych začal vyrábět hodiny. Musel by z toho udělat hodiny. Žlutý a červený. Co jo, ne? Teďka jsou teda v módě digitronové hodiny, ale no, to je celkem jedno. Poslední krabička. Jutín! Zrovna mi dochází tín. To se mi hodně hodí teďka. Stanol. Made in Germany. Je to ještě klasika s tím, s olovem. Jednička. Super. Nemusím jezdit do Hulína kupovat to pájku. Měděnej pásek. Silent bloky, tyjo. To je taky nedostatková věc, toto. To se nedá nikde sehnat. Aspoň teda u nás. Super. Kontakty na baterky. Šroubky. Spínače. Miniaturní spínače. Ty jsou vypájený z nějakých CD přehrávačů určitě. Miniaturní tlačítka. Kurňa, teď jsem opravoval tlačítko v tabletu a neměl jsem tlačítko, tak jsem tam dal... Jsem tam vystříhl z planžety z holícího strojku takový kolečko a dal jsem to tam. Sice to necvaká, ale funguje to. Tady jsou nějaký pružinky. Z čeho to je? To mi přijde, že to je z něčeho, co má udržovat polohu. Ale má to být pružný. Elektromagnet. Co to je toto? To mi taky něco připomíná, ale nevím co. Ale to není konektor, ne? Nebo je? Nevím. Další nějaký elektromagnet. Šroubky. Takový starožitný taky. N4x10. 50 kusů.
To je určitě z 80. let někdy. Všechny mají zápustnou hlavičku. Já bych potřeboval s tím s rovnou hlavičkou. Zrovna. Vruty do kondora. Super. Ale mít to na skladě, to je k nezaplacení. To už nikde člověk nesežene. Takovýhle retro šroubky. Mikrospínač takový divný. Další divný mikrospínač. Další divný mikrospínač. V kazeťácích jsou jenom samý divný mikrospínač. Už bylo v krabici jenom tady toto. Co to je? Nějaká samolepící šedá něco. Masking film. Není to nějaký speciální... Nevím co. Není to vodivý? Že to je vodivý? Takže sponzorem dnešního pořadu byl Jaroslav Pavlík. Děkuju mnohokrát. Teď si vyzkoušíme ten klešťák. Už vím, na čem to vyzkoušíme. Mám tady zobrazovač pro tenzometr. Ten jsem taky dostal, takže to taky patří do tohohle videa. Já to asi nevyužiju. To, kdybyste to někdo potřeboval, tak vám to dám. Mám to takhle provizorně zapojený tady, takže na tom můžu vyzkoušet klešťák. Není tam připojený to, ten tenzometr nebo to čidlo, tak to ukazuje blbosti. Ale reaguje to, když tam připojím teplotní sondu, tak to ukazuje teplotu akorát obráceně. Podíváme se dovnitř. Ale je tam baterka. Baterka je dobrá, takže by to mělo fungovat. Nic. Takže to je na opravu, jo? Nebo na díly, nebo tak nějak. Nic. Dobře. Ty kleště fakt nefungují. To vynutí je dobrý tady v tom, takže to bude něco na té desce špatného. Protože tady už by to mělo něco ukazovat. U takové žárovky. Teď nepůjde ani digitální. Digitální, co si ukazuje? 40 V.
To mu taky nějak hrabe, ne? Čtrnáct voltů. Jedna celá 18 amper. Všemu tady hrabe. Tak. A mě nejvíc. Teď je to jako vyplý, jo. To říkám, všemu tady hrabe. Tuhle značku v životě už nechci od ní mít nic, nic. Krámy. To je to samý. A každého půl roka tam musím čistit přepínač, protože on je vyrobený z takového sračkového materiálu, že to se tam vždycky rozmaže mezi ty plošky na té DPSce, ty kontakty. A vyskratuje se to tam a musím to očistit vždycky. Každý rok nebo aj častěji. To musím čistit. Krámy. Debilní. Špičkoměr. A vynodí není přerušený. Tak proč to nejde? Asi s tím neumím pracovat. Co to udělá, když tam dám teplotní čidlo? Nic. Teď to ukazuje minus 200 stupňů. Aha. Měl jsem to blbě zapojený. Takže teď to ukazuje 150. Tak už to funguje. Mám tu 150 stupňů. To je krát 10. Zkusíme to se šňůrama, to na napětí. Stejnosměrný. Vezmeme toto. A hýbe se to. Tak je to funkční. To je možná utentovaný drát, to je to takový utáplý. To je možná ten problém. Pěkný Protek 340A. Je hezký, že ještě někomu stojím za to, aby mi něco poslal, jen tak. Většinou mi posílají výzvy k zaplacení jenom všichni. Tak to, to člověka potěší. Aspoň. Jdem vyzkoušet ten osciloskop. Takže stáhl jsem software a ovladač ze staránek Hanteku a pořád to hledá zařízení, nemůže ho to najít. Takže pravděpodobně je to taky mrtvola. To je jasný, ne? Kdo by mi posílal funkční osciloskop. Zvukově to jako reaguje. Ale jinak to nic nedělá. Tady je pravděpodobně ledka a ani se nerožne a nic. Pořád to hledá. Software vypadá hezky, jako... Mám to taky rozdělat? Jako pochybuju, že to opravím nebo něco, ale... Zajímalo by mě, co v tom je, jako... Pěkná hliníková krabička. Takže... Takhle vypadá tento USB osciloskop. Pružený pro ukostření a tady není nic.
A tady je jenom takový. Jeden kanál, druhý kanál. Komunikace. Celkem prázdná deska. Není tam nějaká pojistka? Tady je pojistka. A to vypadá v pořádku. No a Linux to samozřejmě nepodporuje vůbec. A jestli to chodí jenom na obstarožních Windowsech, tak na notebooku mám Windows 11. Tak to je problém. Ale Segra má nějaký obstarožní na notebooku. Tak si ho asi půjčím a vyzkouším to na něm. Jenom nevím, k čemu by to bude, protože stejně ho budu muset vrátit. Ale aspoň to vyzkouším, jestli to funguje. Takže na Windows 7 to funguje. Super. Mám tam ten signál 1 kHz. Ježíš, to je notebook toto. Kde to je? Je to... Zastaralý, ale funkční. A i druhý kanál se tam můžu zapnout, ale nemám tam nic připojený. Dobrý. To je on, Technics RST55R. Taky nefunkční. Nebo zapnout jde, ale jsou tam upadlý hlavičky. Asi přinádherný. Má to WFD display. A ještě řadu kontrolek. A budu to natáčet asi příště. Jak to opravuju. Toto jsem nedostal, ale to taky musím opravit někdy. To je z té slavné modelové kyberpunkové řady od Philipsa. Krása. Takže čus!